Takže my vás, fanoušci Čety, vítáme v tomhle videjku. Pojmenoval bych to takzvaný Pondělky s Četou. Je tady s námi Honza. Honzo, pozdrav. Ahojky. Pavel. Ahoj. A pak tady máme Rudíka. Ahoj. A pak tady samozřejmě Milan s náma ještě. Tak a jdeme na to. Jo, Oh. I have this puppy. What do I care son so good? Je můžeme samozřejmě vidět dlouholetou synergii Čety, už jsou opravdu sehraný tyhle mazáci. A Četa teď dostala přes prdel. Bohužel. Ale tady opatrně. To bylo opravdu insane combo. Krásná práce. To je divný, má to šumí, to jakoby ne, nechceš mít channel, že to budeme jakoby mi komentovat. To je hrozně OP, jak má někoho přijde na kolečkem, tak úplně končí. Prostě takhle ji vezmu. Já jsem inter skurvený. Já bych měl možná taky víc damage, kdyby se na něho Valeru nenajasula. Oh, sorry. Ty můžeme samozřejmě vidět dlouholetou synergii Čety. Tak to bylo opravdu mask. Odvezte to ul čokoláda. Já čokoláda to posral. Já ve.